V letošním školním roce slaví základní škola Pionýrů 400 ve Frýdku Místku, známá také pod názvem Šestka, 2 kulatá jubilea. Jednak je to půl století od založení této školy a druhým výročím je 40 let od začátku působení v současném školním areálu, ležícím v centru města, ale přesto v klidné zóně obklopené městskou zelení. Během těchto let se změnilo nejen okolí školy a vnější vzhled budovy, ale zejména vnitřní prostory, které byly v posledních letech vybaveny nejmodernější technikou. Čím se tato základní škola stala jednou z nejlépe vybavených škol v rámci Moravskoslezského kraje. Tato proměna byla možná zejména z důvodu aktivního zapojení školy do několika projektů a grantů podporovaných Evropskou unií, Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy České republiky, Moravskoslezským krajem a statutárním městem Frýdském Místkem. Mezi nejvýznamnější projekty, do kterých se škola zapojila, patří FM Education, Učíme obrazem a Škola pionýrů, škola 21. století. V rámci těchto projektů byly modernizovány a vybaveny interaktivními tabulemi a audiovizuální technikou 3 učebny informatiky, učebna multimediální výchovy, učebna hudební výchovy, učebny přírodopisu, fyziky a chemie, 2 třídy na 1. stupni a 2 učebny jazyků. Za podpory projektu Učíme obrazem pak byly všechny třídy 2. stupně vybaveny počítači, dataprojektory, projekčními plátny a zvukovou aparaturou. Současně byla modernizována cvičná kuchyňka a vybudována učebna v přírodě. Součástí školního areálu je i nejmodernější sportovní hala ve městě a venkovní hřiště s tartanem a umělou trávou, kde žáci absolvují nejenom hodiny tělesné výchovy, ale i řadu dalších sportovních a kulturních akcí. Samozřejmostí jsou lyžařské kurzy pro žáky 7. ročníku. U sportovních tříd probíhá lyžařský výcvik po celou dobu docházky na 2. stupeň. Žáci matematických tříd pak mají možnost absolvovat matematická soustředění. Pravidelně žáci navštěvují i víceúčelovou sportovní halu ve Frýdku, kde zdokonalují své bruslařské dovednosti. Pro prvňáčky začíná školní docházka jejich pasováním a pak již následuje řada akcí a projektových dnů, jako například Mikulášská laťka, Olympijský den a mnoho dalšího. Mezi oblíbené akce patří i Den jazyků, Den hlavolamů, pravidelné vycházky za zdravím, Vánoční jarmark, Den země, barevné dny a mezi širokou frýdeckou místeckou veřejností si získal velkou popularitu Den zdraví, kde si návštěvníci mohou například změřit tlak a hladinu cholesterolu, seznámit se s nabídkou zdravých jídel školního bufetu nebo okusit občerstvení připravené žáky ve školní kuchynce. Stranou nezůstává ani charita a dobročinnost. Mezi nejvýznamnější počiny patří zejména zapojení se do projektu Adopce na dálku, ve kterém žáci a učitelé přispívají na školní docházku afrického chlapce Emanuela. Škola je zapojena i do mezinárodního projektu Comenius, ve kterém spolupracuje se školami ve Velké Británii a Německu. Blízkou družbu udržuje i s polskou školou v Radlinu. Do dalšího půlstoletí přejeme naší škole mnoho úspěšných žáků a spokojených rodičů.